Dneska jsem videjka a dneska jsem videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování z One Block dobrodružství, protože dneska zase se docházíme tady na našem Skybloku, který jsme celý udělali v podstatě jenom z toho, že jsme minovali jeden blok. Takže dneska jsme zase zpátky, kde tady zase budeme tady minovat tady jeden blok podělaný, protože jestli nám z toho dneska spadne další liška, tak jsme celkem hajzu, protože nám tady zase všechno začne ničit a zabíjet. No a samozřejmě bych si chtěl dneska udělat i taky nějakou postel, chtěl bych si samozřejmě udělat nějaký vybavení do baráku, protože tady se to plus minus nějakým takhle uzavřel, aby jsme aspoň něco takhle měli na to, aby jsme tady mohli aspoň trošku jako přežít, víte co? Já bych jako nechtěl dělat nic extra velkého, jak jsem říkal i minule, takže vlastně to bychom dneska nějak mohli udělat a uvidíme samozřejmě, co se nám ještě samozřejmě vykope tady z tohohle bloku, protože je možný, že se nám tam dostanou nějaký nový věci, jako který jako ani já jsem třeba ještě jako neočekával, že se tady třeba spadne. Uvidíme, co se dneska bude dít, já osobně sám to taky nevím, ale už můžeme začít prostě v podstatě minovat. Nicméně samozřejmě, pokud chcete další pokračování z tohohle dílu, z tohohle stělý minisérie, tak samozřejmě hoďte like, jo, a když tady prostě na 100% bude nějakých těch, hej, prostě, hej, pojďte tam zase na těch 1000 lajků a bude další díl, jo, chápeme se. Tak jo, jdeme samozřejmě se minovat, máme tady nějaký ten, máme tady led, počkej, ale led já vlastně už nepotřebuju, protože vodu už máme, takže v podstatě led můžeme, počkej, redstone ještě sem, redstone máme nebo máme, už redstone máme, já jsem si myslel, že redstone už dávno, teda ještě redstone nemáme, ale nevadí, spletl jsem se, teď koukám, že tohoto je tráva, to vždycky jako moc jako nedokážu poznat, jestli to je tráva nebo co to sakra je, ale je to tráva, je to taková trošičku přetexturovaná tráva, takže asi tak, docela dost toho grásu jsme teďko získali, teďko dostáváme samej kobl, dělám si srandu, další liška, a on se mi tam hodil ten, on se mi tam hodil medvěd. Ne, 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 oni proti sobě budou útočit, to si až neměl graci, ne, počkej, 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 pojď sem. Ne, počkej. Liško. Liška utekla, dobrý, liška utekla. Dobrý, to bychom měli, takže liška utekla, dobrý, je to v pohodě. Krávu můžeme zabít. No počkej, já to musím udělat jednoduše. Já to musím udělat tak, aby mi tam prostě neskákali do toho, jo, protože tady byl největší problém toho, že tady máme právě ten udělaný ten roh a oni mi tam neustále prostě choděj přesto. Takže teďko on mi samozřejmě zabil prostě tu lišku. To je úplně to nejhorší, co se mohlo stát, boha. No, prostě s tou liškou jsou furt problémy. Nejdřív ona zabije mě všechno a pak zabijou oni jí. What? Co to sakra? No, sám nechápu, boha. Takže já bych to viděl jednoduše. Tady tu lišku uzavřeme do jedné samostatné koje. Uzavřeme ji někam prostě, aby už odtamtud nemohla, protože tohoto už je fakt jako je retardovaný. Kam se zase hejbeš? Zůstaň na místě, ti říkám. Tohoto fakt není možný. Počkej, halečkej, uděláme si takhle teda plot, šup, aspoň nějaký ten plot, 6 plotů máme, jo, aspoň něco. To ale stejně asi dohromady nedám. No, já budu potřebovat ještě, že jo. Já nemám dřevo, boha. My máme plenky, lidi, jsme v hajzlu, počkej, tak no, já nemám plenky vůbec, takže jako já to neudělám, žádný, jako žádnou koji nebo něco takového. Počkej, ale tohoto můžeme sebrat, takže musíme si vzít tady tyhle dvě a to by mi možná i tak jako trošičku stačilo, takže už jako v podstatě nepotřebujeme víc. Počkej, já teďko dojdu tady tyhle lišce a takhle ji tady teda krásně zastavím, jo. Počkej, já to takhle chci udělat a takhle už jen dva sem dát a je to hotový, že jo. Liško, čau. Liško, počkej, já tě tam naženu tě tam, běž tam. Dělej, běž tam, hlavně prosím tě nechoď nikam jinam, jo, potřebuju tě dostat tady do tohohle jenom. Počkej, to uděláme jinak, počkej, uděláme to jinak. Takhle. A tohle to znič. A tímhle tím teďko ji tam můžeme nahnat, jo, takže běž tam. Liško, utíkej, prosím. Dělej už jen kousek. Kousek, kousek, kousek. Dobrý. Já jsem se tak bál, že ona se teďko rozeběhne a bude zase úplně instantně prostě někde pryč to, no to by bylo pěkně špatný. Nicméně tuhle tu lišku já si chci teda konečně ochočit, takže doufejme v to, že teda dostaneme berísky. Já jsem viděl, že ty berísky by tady se snad měly dostat potom, teda pokud samozřejmě jsem s nima minule nespadnul, že jo, jak jsem spadnul dolů, to byl největší trapas, co mohlo být, ale... Doufám, že ty berísky teda dostaneme nějak třeba z nějaký česty, že se tady třeba objeví nějaká česta a podobně. Bylo by to opravdu super. Máme nějaký led, teda ten.
No, souboly, prostě jednou už je, máme souboly, takže je paráda. Další koul, ten se krásně taky hodí na to, aby jsme třeba mohli něco vypalovat. A je zvláštní, že nám se na... O, čestka! Tak nic, no, white die a music disc. No, k čemu je music disc, boha? Já fakt music disc nechci. Hodím tam ten koul, protože jako k čemu mi teď komentálně jakože je, no. No, chtěl jsem říct, že jako ani se mi jako tady zatím nespavnuli diamanty, což je celkem jako zvláštní, že se mi tady vůbec... Vážně, tenhle ten hajzlát, tebe tady fakt jako chci, hej. Dobrý, ale Arrow of Slowness jsme získali, no tak to se hodí, když tak, jo, ta kráva je vlastně venku. No tak ji zabijem. Dobrý, máme ji zabitou. Jo, já jsem si vlastně chtěl udělat, to jsem si teďko vzpomněl, já jsem si chtěl udělat nůžky, takže my si uděláme nůžky. Počkej, takhle, já vlastně potřebuju, že jo? Máme nůžky, akorát problémíček je teda to, že nebudeme když tak na další ironový krumpáč, takže to bude trošičku možná problém. Ale já jsem si chtěl udělat nůžky z toho důvodu, že potřebujeme teda vlnu. Ačko zjistím, že tu vlnu tady určitě mám, mám jednu vlnu tady. Ale žádnou jinou nemám, takže je to v pohodě. Dobrý, co jsem myslel, že teďko to fakt tady zjistím. Já jsem si chtěl tady ty... A počkej, já vlastně žádnou ovci nemám. Já jsem si myslel, že máme ovce a my ji nemáme. Tak to je zvláštní. Tak nevadí, no tak nemáme vlnu, no tak nemáme ovce, nemáme nic, takže nemůžeme dělat žádnou postel. Já jsem si chtěl právě udělat lidi postel, protože by to bylo celkem fajn, kdybychom měli právě nějakou postel. Ale jak na to koukám, tak bohužel teda jako nic nebude, no. Já si udělám teda teďko asi ještě tu dřevěnou lopatku, protože teďko fakt jako tam mám nějaký ty stouboly a takhle, tak to by se mi nevymajnovalo. To by bylo pěkně na prd. Ale pomalu ale jistě krásně jedeme, hele, jo, pomalu jistě furt stále minujeme, doufám, že z toho dostaneme nějaký dobrý věci ještě postupem času dneska, protože pokud z toho dneska nic nedostaneme, tak to bude takový jako docela dost naprd. Už zase další liška! Proč běží zase tam, tak seš idiot? Proč ty lišky jsou tak kriplojní? Proč? Tohle to fakt není možný. Tohle fakt reálně není možný, lidi, protože ty lišky jsou fakt jak retardi. Proč neběžela prostě na druhou stranu, ale instantně běžela prostě tady na to. Já fakt nevím, jak to prostě udělat. Já bych nejradši tohletu část prostě zničil, jo. Já bych to nejradši tady zničil. A hodil, no a aby tam prostě nemohla přeskakovat, že jo. Ale jednoduše, já asi... Počkej, já potřebuji prostě jeden plot potřebujeme získat, lidi, jo. Já vím, jak to udělám. Já tady zničím ten plot. A... Počkej, trošičku to posuneme, jo? Posuneme ten plot, aby jsme teda získali nějaký ten plot. Takhle a získáme plot. Uděláme to totálně úplně jednoduše, jak to nejvíc jde, jo? Prostě toto znič. A tady uděláme takovouhle obranu a ona tam teda už nebude moci takhle prostě přeskočit, takže yes! Doufám, že už tam už žádná další liška, která se tady teďko spavne, takže mi tam zase neskočí, protože jestli jo, tak už mi z toho asi hrábne. To už fakt jako reálně normální nebude, takže dobrý. Dobrý, to bychom měli. A teď už jenom musím doufat v to, aby se mi tady teda spavnula nějaká ta vlna, anebo aby jsme teda... Ty jsem slyšel nějaký zvláštní zvuky, to byla zase asi ta liška. Aby jsme prostě dostali tu vlnu, protože já chci vlnu, chci si udělat postel a chci chrápat, jo. Jako já dám už vlastně to, mobky, já jsem si prostě jenom chtěl udělat tu postel a trošičku si zařídit prostě tady ten bejvák, že jo, vedle tady, jo. Liška. Dobrý. Neběží tam. Je to v pohodě. Nemůže tam. Ano. Dobrý, tak vá liška teďka tady bude lítat jak magor prostě, jo, protože vás se mě bojí, ale už si můžete jí běhat jako jak chce, takže to je dobrý. Takhle jsem rád. Dobrý, hele, česky tady máme, tak já bych to viděl jednoduše, předáme si asi věci, takhle sem, já tam naházím teda všechno totálně random, aby jsme tam teda jako takhle posmíl všechno jako asi měli, aby jsme zase se vším neumřeli, že jo, náhodou, abych se s něčím prostě najednou nespadnul dolů, to by bylo to nejhorší, co by se zase znova tady událo, takže to nesmíme tady dovolit a, jo, prostě si uděláme teda bejvák vedle. Zařídíme si prostě tady jakovýhle jako prostě domeček, chápeme se a bude to easy.
Bude mít takovýhle hezký baráček tady. A kam koukám, že se mi tam všechny věci teda nevejdou, protože většinu věcí teda budu mít asi evidentně v inventáři, ale tak nevadí. Koukám, že já i ty nůžky měl. My chci říct, že já jsem, ne. Ne, mám jenom jedny, tak je to v pohodě. Já jsem si myslel, že teda ty nůžky jsem teda jako měl, tak zvláštní. Jak kdybych měl dvoje, mi přišlo, no nevadí. OK, čestky vezmeme i tohle, i ten kous toho, díky, a vezmu si i tady ten krafťák a budeme mít tady krásně zařízený baráček. Ještě si teda samozřejmě musíme udělat nějakou střechu, protože samozřejmě nechci, aby tady furt neustále pršelo do baráku, to by bylo to nejhorší. A tady hodíme ten koul do toho, no a tu střechu tu potom asi udělám, tu si asi udělám potom sám, nebo možná až mi vyroste strom, uvidím. To bylo za zvláštní zvuky, ty vole, ta liška fakt dělá zvláštní zvuky, jako na féra, dělá fakt divný zvuky, hele. Hele, okej, okay, hele, máme nějaký další semínka, to je hlavní, jako bych se přiznal, já si vezmu tím pádem tady motiku, uděláme si další větší pole, protože máme teda o 4 semínka navíc, takže to uděláme aspoň větší. Raz, dva, okej, okay. 3, 4, třeba tady, okej. Okay. Tady si můžeme samozřejmě vzít pumpkin, aby jsme když tak z toho měli další taky semena. Takže udělají tady další 4 semínka, OK. Raz, dva, tři, OK, máme ještě jednu, počkej. Tak třeba sem, dáme semeno. Tak, tady si vezmu hezky tu karotku, tu se taky můžeme krásně tady zasadit, další 3, tak jsem zasadil, chtěl zasadit 4, ale nevadí. No a to bychom měli, tak jo, naše farma se rozrůstá od minula, takže to je taky fajn. Takže jo, docela se nám jako daří, od minula, když já jsem tady teda spadl dolů, tak to bylo pěkně trapný, hele iron konečně, takže ne, sakra, už nemáme iron, tak já si ho nechám aspoň vypálit, bum, no takže minule to fakt bylo trapný, jak jsem teda spadnul, takže konečně aspoň se mi trošičku daří, takže já jsem aspoň za to rád. Kouknu se, já mám dokonce kosti nějaký, takže bychom si když tak udělali bone meal, nebo mám bone meal, mám, to je white dye, nebo, je to bone meal, tak tím bone mealem bychom možná mohli nechat vyrůst ten strom, yes, paráda, tohoto posekáme, a, už se mě skoro vůbec nebojí, to je docela fajn, a teďko posekám a uděláme teda nějakou tu střechu, protože přece jenom já čekám, jestli mi vypálí teda ten, jestli se mi to tam vypálí, že jo, ten iron, a, nějak teda doděláme ten barák. Čekám, že jsem schválně, jestli mi teďko z toho spadne teda nějaký sapling nebo ne. Prosím, aspoň jeden, aby z toho spadne. Sticky jako fakt jako nechci, já bych nejradši jako sapling, prosím, jo. To by bylo jako dobrý, ale jo, počkej, tady je jeden. Tak paráda. Padnul nám z toho, tak tady rovnou zasadíme a je to hotový. Tak, z toho dřeva můžeme teda udělat zase samozřejmě plenky. Uděláme to prostě jednoduchý, jo. Pokud teď jste takový ty stavaři, že prostě musíte mít přesně všechno, to je superový. Tak se na to radši nekoukejte, protože já jsem prostě nubák v tomhle. Ale prostě já si udělám střechu jenom, aby prostě ta střecha vůbec byla. Máme tady fakt omezené množství věcí, nejsem vůbec ani schopný tady udělat nějaký jako další jako dřeva a takhle. Prostě máme toho fakt strašně málo, takže já budu vůbec rád, že si tady prostě nějakou tu střechu třeba jako udělám. Takže já prostě udělám jednoduchou střechu takhle do kolečka. Aby jsme to takhle prostě měli. Hej, přesně jeden blok mě chybí, jo. Tak to je hustý, to bych třeba jako nečekal, že přesně jeden blok mi bude chybět, hele. Dobrý, tak to vezmeme a rovnou to tady takhle dáme a bum. Aspoň mi nebude prostě téct do domu. To je to nejhlavnější, si myslím asi v tomto případě. Protože všechno ostatní je takový jako, že není to potřeba. Tak, tohoto si takhle tady uděláme teda iron pickaxe. Toto můžu samozřejmě vykopat a můžu to dát samozřejmě do té čestky. Tak. Tohoto teda samozřejmě si můžeme vykopat tady, tohoto je gravel, pokud se nemýlím, ano je to gravel, takže ten jsem samozřejmě tím pickaxem jsem neměl kopat. To byl clay, oh nice, máme clay, to je zase tráva, že jo, ježišmarja, jak si to všechno furt jenom takhle motá dohromady, to je úplně na prd, ale v pohodě. A, medvěd další, ne, medvěd nepopovaž se, nech mi. Mojí podělanou lišku. Jako asi jsem ho zabít neměl, ale je možný, že se nám spavne další, jo. Ale nechci, aby mi zabil lišku. To je to hlavní. Možná bych tu lišku měl dát asi zase tady taky do tohohle. Že problém je, že nemám dřevo. No aj zlu!
A dobrý je podjem, to je hlavní, počkej. Ne, tady furt nemáme, ale máme tu nožku toho králíka, to je docela fajn. A máme nějaký rybičky, to je taky docela dobré. Ironky tady máme, takže to můžeme vypálit, no a... Jako... Dneska jsme jako celkem zabijáci jako zvířat, co si budem. Dneska to celkem jako zabijákuju tady jej. Úplně to tady zabijím jak hovado. Jako takhle, s dnešním dílem, abych se přiznal, teďko jsem jenom chtěl říct, že vlastně dneska tady nemáme ani nějaký extra žádný plán, co bychom jako mohli dneska jako dělat, což je docela jako škoda, jakože dělat, co bychom jako mohli právě stavět, ale prostě dneska spíš jako, zase, já to říkal, že prostě on se spavne další, takže vypadni, já to prostě věděl. Já jsem spíš dneska jsem si chtěl prostě ochočit teda tu lišku, bohužel teda furt stále se mi nedostalo toho, abych tady konečně měl ty berýsky. Nevím, jestli jsme je tehdy dostali prostě v té čestce, nebo jestli to úplně totálně random a prostě třeba v čestce je dostaneme až někdy pozdějc, nevím. Ale docela dost mě to štve, že furt ty berýsky nemáme. Je to dost na prd, chtěl bych právě ty dvě lišky rozmnožit, aby jsme mohli mít tady nějakou tu ochočenou, že jo. Ale furt nemám ty podělaný berýsky. Takže jako nevím, no. A nebo nemáme ty berýsky třeba jako tady v čestce, že bych je mohl zasadit? Nemám. Nemám prostě, nemám. Je to na prd. Takže prostě jediný, co prostě je mým teďko cílem, tak prostě čekat, že třeba v nějaký čestce se prostě to objeví. To je jediná moje teďko starost, co teďko musím teďko dělat, že musím prostě neustále jenom čekat, jestli se mi tam náhodou něco objeví. Hele, udělal jsem si tady větší prostor, když tak teda, nebo větší teda ty další ty fence. Takže bych to možná udělal jednou, jakým jako tím stylem, že bych možná teda to tady rozšířil. A tu druhou bych tam nahnal do toho. Co vy na to? To bychom když tak mohli udělat, ne? Že bychom si prostě takhle připravili koji právě pro tu lišku, že jo? Hele, takhle bych to tam takhle hodil. A... Jednoduše... Já musím jenom prostě sem nějak tu lišku jako nahnat, jako to bude trošičku problém, počkej, ta liška je někde tady. Kam zdrhá ta liška? Je, ona je u mě baráku. Tady, čau. Vypadni, běž. Utíkej. Počkej, drženem jí tam, běž tudy. Běž. Ale, no tak, nezdrhej přede mnou takhle, to je šílený. Ne. Tam nesmíš, tam já nejdu za tebou, já vím, že tam je creeper prostě a ty chceš, abych tam šel, aby to tam celý vybouchlo, ale ne. Opovaž se, nic takovýho, ne. Tohle je pěkně napr, takhle já tady budu na to, jako budu honit takhle celou dobu, tyjo. Ne. Tohle už fakt není možný. Proč se mi tohle musí stávat po každý? Proč? Se mi tohleto furt stává, že vždycky já prostě někoho někam chci natáhnout a on spadne dolů. Proč? Tohle už není normální. A jako fakt, to není normální. Tady ten svět je prostě pro mě velkým utrpením, který prostě neustále prostě já tady jenom prostě kazím. A nevím jak to prostě udělat. Ach bože, do té doby prostě co jsem spadnul dolů a co mi spadnul dolů ten pes, tak je to prostě jedno velký ryb. A neříkejte, že ne. Prostě, jo je. Je to pěkně na prd. No, ale jinak pokud se ptáte, co v podstatě je tady v této sérii by mělo být finálem, co vlastně v této sérii by mělo být jako úplně to největší, to by už zabíjet teďko nebudu. Co by mělo být tím cílem tady v té sérii, tak mělo by to být to, že bychom měli zabít teda Ender Draka. Což reálně nevím, za jak dlouho se stane, že by se mi tady teda ukázal, už tady nepotřebu. Nevím, za jak dlouho se mi jako prostě stane to, že by se tady najednou prostě třeba z tohohle spavnul, anebo že bychom se my mohli dostat teda do Endu, že bychom si udělali prostě End portal, což bude podle mě úplně strašně za dlouho. Nevím. Ale myslím si, že my do téhleté části rozhodně nedojdeme, protože to bychom tady byli minimálně 5 let. A to jsem ještě
S dobrým odhadem, tyjo. Lidi, já myslím, že dneska to ukončíme. Dneska jsme v podstatě jenom minovali, nic v podstatě nic extra jsme nedělali, spíš jsem se chtěl postarat o ty lišky, ale lišky prostě jsou tak dementní i s těma medvědama, že prostě já jako se o to postarat vůbec nemůžu. Buď mi to spadne dolů, anebo to zabiju. Já nevím prostě, co s tím mám dělat, nevím. Dobrý, tak se to ukončíme, doufám, se vám video líbilo, pokud to like, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, jestli nebo u něčeho jiného. A zatím si mějte. Čus.